Tak jo, je tu další díl vašeho oblíbeného podcastu. V měsíci plným předsevzetí, měsíci plným přání a upřímně nevybral jsem si tohle téma záměrně. Projíždím blogy o vědě v Americe a vždycky si beru téma, co mě zaujme. Protože přemýšlet o čem psát mě dřív zabíralo takového zbytečného času, že si teď projedu pár stránek jaký nadpis článku mě zaujme, o tom tématu začnu vyhledávat další studie. Takže teď už chápete, že vám nechci nic naznačovat, ani se vás nějak dotknout. Jen jsem vám chtěl říct, že jste všichni tlustí a měli byste se hýbat. <laughs> Sranda, to, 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 téma je opravdu náhodný. Už z nadpisu asi tušíte, že si budeme povídat o fitness náramcích a jejich efektivitě. A další téma bude, jak často si čistit kostičky po kaprovi z mezizubních prostorů. Protože tím, jak jste se přejedli, stěží jste si vyčistili zuby a ještě jste do toho stloustli. A ah, jestli je tady někdo senzitivní, přeju lásku všem lidským bytostem, mějme se rádi. Jelikož biznis náramky dosáhl v roce 2020 obratu 36 bilionů dolarů, začaly se o tohle téma mnohem víc zajímat i věci. Ukázalo se, že přesnost měření celkového kalorického výdeje záleží na tom, jakou aktivitu děláme a také, čím víc senzorů máme při činnosti zaplých. Například měření srdečního tepu nebo teploty zpřesňovalo výsledky měření. Při měření celkového energetického výdaje tedy měly výsledky odchylku cca 10%. Aerobní cvičení s nízkou fyzickou zátěží mělo buď nadhodnocené nebo podhodnocené výsledky. Naopak anaerobní cvičení s vysokou fyzickou zátěží mělo jen podhodnocené výsledky. Zbytek faktorů jako srdeční tep, počet kroků, vzdálenost a délku spánku měřil náramek dostatečně. I když by se nedalo říct, že také úplně nějaké. Jako, um, um, přesně. U počtu kroků měřil lépe procházky než celkový počet kroků během dne. Sedeční tep, ten zase vyšel ze studia jako dost dobrý, ale jiná studia se ukázala, že se liší zařízení od zařízení. Ať tak či onak, studie potvrdily, že lidé, co používají náramky, se staly víc aktivními. Zvýšil se jich celkový počet kroků a jejich energetický výdaj během dne. Pomohlo jim to také v udržení tohoto dobrého zvyku dlouhodobě. A lékařům to naopak pomohlo sledovat zdraví svých pacientů. Takže já si myslím, že investice do nového náramku rozhodně za tyhle benefity stojí. I když měření bude trochu nepřesné, záleží podle typu náramku minimálně těch 90%, ale i kdyby to bylo 70%, je to dostačující. Zub, zoubek, zoubkování, Mezi Oh my god. Too much. V další studii se podíváme na mezi našich zubních prostorů zubní nití a přesně jak často se je čistit. Studie říkají, že bychom si měli čistit mezizubní prostory stejně často, jak si čistíme naše zuby. Jelikož mezizubní prostory tvoří 30% celkového povrchu našich zubů, neměli bychom na ně zapomínat. Minimálně jednou až dvakrát denně. Samozřejmě, třikrát denně je úplně nejlepší pro zdraví našich zubů. A opravdu nemůžete si poškodit zuby jako přehnaným čištěním. Samozřejmě záleží, jestli budete extra tlačit, ale aha, toho bych se fakt nebál. Pomáhá nám to také v boji proti plaku, který se usazuje mezi zuby, to nás chrání před zánětem dásní, a následné ztrátě zubů. Zároveň nám správná zubní hygiena pomáhá i v celkovém zdraví. Jakmile omezíme zbytečné záněty, jako právě v mezizubních prostorech, tělo bude lépe fungovat a bude zdravější. Chcete žít tedy déle? Začněte si čistit zuby pořádně. Cici a 2 až 5 minut nám pomůžou odstranit zbytky jídla a bakterie mezi našimi zuby. Čistit před nebo po vyčištění kartáčkem, to je další otázka, která by vás asi mohla zajímat. A studie říkají, že před. Protože pasta s fluoridem samozřejmě jak jsme si říkali v předchozí studii, má možnost lépe proniknout do mezizubních prostorů. A pokud vám zubní niť nevyhou... Zubní niť, ta čeština, ha, někdy miluji, někdy nenávidím. <laughs> Takže zubní niť vám nevyhovuje? Použijte mezizubní kartáčky místo nitě. Je to efektivnější způsob a občas i bezpečnější. <laughs> Pravidla platí stejné jak u zubních nití. Strč prst skrz skrk. Pojďme si to schrnout. Fitness náramky rozhodně stojí za investici. I když mají přesnost 90% a některé i méně. A čistit mezi zubní prostory nebo ne? Je rozhodně dobré čistit, jelikož tvoří 30% povrchu našich zubů, a pokud s ní máte problém, zkuste mezi zubní kartáčky tak to je všechno, ladies and gentlemen. Doufám, že vám z takhle nabitého podcastu plného informací nezaskočila nějaká ta kostička. A vidíme se u dalšího mezi zoub. <laughs> teda chtěl jsem říct podcastu.